Takže první tréninkové odpoledne, které bude probíhat celou zimu. Trénuje se na třech kurtech tenis. Tady máme nějaké znalosti. Zde je mini tenis a ping-pong. A samozřejmě i posilování a přijde na závěr i pilates. Děti se točí během 4 hodin na všech stanovištích. Tak uvidíme, co nám letošní zima přinese.